tu byzantského poháru, který se koná 22. a 23. února, kde probíhá taneční liga a postupové třídy BA pro seniory 1-2. Taneční liga je vlastně, jestli to dobře chápu, pro seniory 1-2-3-4. Tak tam bych se možná... Já nevím, jestli bych se tam nešla nebo nešla, ale možná taky ne. Kdybych to měl, bych mě asi vyšetřil. Tak, a vy máte tango. Velmi náročný.
No, a pokud tady víte, tak já mám to pro zemí, já mám hrozně ráda Slofos, proto je nejkrásnější tanec, který mohl vzniknout. Jdeme na ní. Tanec, jak jsem vás volal dopředu, je to nejrychlejší tanec, tančíme kvice.